Whistleblowing je oznámení nějakého nekalého jednání a jeho cílem je ochránit veřejný zájem. U nás v Česku pro spoustu lidí je oznamování nekalého a protiprávního jednání něco jako udavačství, což se snažím změnit a snažím se to vnímání napravit. Asi nejznámější kauzou potom byla kauza Státního fondu životního prostředí. Díky mému upozornění byla uspořena částka 3 miliardy korun. To je částka, za kterou se dají postavit zhruba 3 krajské nemocnice. Pokud budete svědky nějaké nepravosti nebo nezákonného jednání, tak se nebojte ozvat, nebojte se to řešit, protože si myslím, že někdy můžou i ti, kteří byli poškozeni právě třeba různým nezákonným zásahem státního orgánu nebo instituce, tak můžou vyhrát. Pojďte s námi se zelenými říkat nahlas, co se děje. To je totiž způsob, kterým můžeme proměnit politiku nejvíc.